na delský uličky a starý M chtěl plány na kolo. Od tleskače červenáček tam byl jednou sám a už do klubovny nikdy nesměl k nám. Mirek Duší to řekl, byl náš vedoucí, nikdy prostě nemluvil a nekouřil. Vždycky čestně bojoval proti bezpráví, je to ale dávno, tak to vyprávím všem. Všem bol.